kolik jich tam máš? Ako nemám. Hodně, a kolik, tak spočítej. Ta jedna tady. Nebuchy tak do ty podle. Bude 10, bude 10, bude 10, 3, drží. Drží, no. Kouda, hop, já, dám, hop, já, hop, dám, hop. To budeš přeskakovat, jo? Jo, pojď, na škole nepřeskakuj to s tou sádrou, někde tady se ještě... Kodou pokakuje. Musím balkovat. Musím balkovat. Balkuješ to. Kavakomatu balkuju. Kdyby to bude dobrý. Bude dobrý.